Tak, zatočíme, a koho to padne? Tak, na Miloška, takže já chovám tu zvířátko. Tak, ale já tady vidím, že všechny zvířátka jsou skoro chlupé. No, tohle nemá chlupé. Tak můžeme vyhodit tu ledě. A, no, co to je? Tučňák. Tučňáka vyhodím. Nemá chlupé. Tak, odklikneme a vymáme rybula. Kdo tam dá růžovou? Jakou barvu má ten sněhulák? Bílou. Bílou, takže i sníh má bílou barvu? Jo. Jakou barvu má stromeček? Vánoční. A už to tam jenom táhnul. Tak, co za barvu? Zelená. Zelená. Tak, jakou barvu má tato ozdoba? Tak, a barva byla? Tady máme počáteční písmenka těchto obrázků. Takže S jako sněhulák. Tak, L jako lyže. V jako vločka a B jako brusle. Tak, teď tu máme přiřazovat čísla. Takže Vanesko, přiřaď nám tamhle těm vločkám, kolik je jich tam počet. Počítej, jaké číslo tam půjde? Tak, která je pětka? Tady. Tak, Kačenko. Tam je. A co to je? Svíce. Tak tam bude. Tak, Kájo, kolik máme sněhuláků? Tři. Dva fotbalisti. Dva fotbalisti přiběhli na hřiště. A jeden ještě přišel. A ještě jeden přišel. A na co se ptáš, Vojto? Kolik fotbalistů je teď na stadionu? Kdo ti odpoví? Marku? Na hřišti fotbalistů je to dobře, než šest. Vojto? Dva je větší než Stelling. 3 + 6 = 9. 5 + 5 = 10. Tam bylo 9 + 1 = 10. To bude lepší. Marčo?